Wood, Matyáš Filip, Ticháček. Hrát mohou Pardubičí a to byla Říčková celá nakonec. Činčela srovnává na cici. Dlouhou Jágrovou holí poslal puk nejprve na Plekance, ale pak zpátky do Vřavy, která pokračuje v opačném rohu. Zase důrazný forechecking Anthonyho Kamary. Obrovskou energii v sobě má zámořský útočník. Pojď, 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 hej! Hej, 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 hej! Hej! Až teď kousal Kamara. Kamara kousal, ještě doráží. Další důležitý zákrok. Robertson srovnává. 3 minuty a 45 sekund před koncem normální hrací doby. 4-4.